neruší mohu? No správně byste neměl, pane, jestliže nemáte hygienický průkaz, že jo? Ano, takže mohu. Dobrý den. Já jsem komisař z Evropské unie van der Vaart. Dobrý den. Dobrý. Franta Pánovička, těší mě. Dobrý. Jsme o vás slyšeli v Bruselu. Tak to mě těší, povídejte. No, škoda, že nemohu říct to samé. Bohužel jen negativně, pane Pánovičku. No, nebudeme tady chodit kolem horké kaše. Asi rovnou přejdeme k tomu, abychom se to nadělení prohlédli. Pardon, já si tady jenom změřím ten váš pracovní. No. Koukneme se nejdřív třeba, kde děláte masíčko, ne? Připravujete? Já si nejdřív dám panáka rumu, jo? Tohle to ne. Ne, rumu, ne, rumu, ne, v Unii, ne. Si dáte maximálně panáka něčeho ostřejšího s plachetnicí. Tak. A neměl byste spíš chuť na něco k jídlu třeba? Určitě později něco menšího bych si dal třeba koblížek figeliťáku nebo plátek čerstvé šunky vypraný v hypermangánu. Asi radši dáme to masíčko, jo? Ano, podíváme se na to masíčko. Tak jo, hleďte. Takže masíčko vypadá... Od 8 na troubě, v troubě. Co je? Vy máte holé ruce. No. Vy ho, je. Mám umytý. Dobře, já přimouřím teda jedno velký oko a dělám, že jsem to neviděl. Umytý. Prosím. A jo, tak já jsem zapomněl, to je to vaše nařízení. Zapomněl nařízení 3 roky v platnosti, ano. Tak, ano, teď vyjmeme masíčko. Si jenom tady udělám pořádek. Jo. Ano, ano, ano. Ne, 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 co promiň, se vám zase nezdá? Promiňte, ale zrovna tímhletím, čím se dělá jenom pořádek dneska už. To je nůž. No ne, ale to není jednorázový nůž. Tak je ostrý nůž. Počkejte, vy nepoužíváte jednorázové nože? Jaký nože? To je nařízení z dubna tohoto roku. Z dubna? Ano, musíte používat jednorázové nože, já vám ukážu. 2 exempláře, jak to má vypadat? Ano. Prosím pěkně, jednorázový bruselský nůž. Vyberte si a... Prosím. No, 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 no. Od samcať, pod samcať. Tak, krájíme hezky. Tak, se na to podívám. Co pak? Si myslíte, že se s tímhle dá něco ukrojit? Ne, ale je to bezpečné. Už jenom to prkínko a ten nůž, na tom jsou bakterie velký jak autobusy. Bakterie, prosím vás, bakterie, já to takhle musím krájet po vlákně, to nejde. Ano, ano, ale vypadá to pěkně, ne? Dobře, ale to nebude jakoby k jídlu, že jo? Hlejte, my co děláme v potravinách, tak mezi námi. Prdel si to přebere. Po vláknech nebo bez vlákne. Ne, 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 vy už to chcete dát na ten talíř, ale nedodržujete bezpečnou vzdálenost. Jakou vzdálenost? No, to je přesně předpis. Toto je bezpečná vzdálenost na servírování. Takže pokud chcete dát masíčko na talířek, musíte na tuto bezpečnou vzdálenost. Tak prosím, a. Ano. Já jsem rád, že jsem tady, víte, protože kolikrát to jsou věci, které vymyslíme, že je vidím v praxi až pak třeba za rok. No vidíte, jde to. Já vám pomůžu bezdotykovým jednorázovým nožem. Tak. Ano, ano. Ještě ten druhý kousíček. Tak pich. Ano, pich. Jo, jo. Funguje to, ano, ano. Tak, ano, prosím. Tak. No vidíte. Tak. No, no, no. Jak ne zase, dík, on co se vám nezdá? On figeliťáku chytne, to vidět jo, Barozo, tak to s ním šlehne. Ne, ne, ne. Ne. Já jsem si to neuvědomil včas, vy musíte používat bezdotykový talíř. Bez co? Bezdotykový talíř. Je to novinka, to přiznávám, je to z letošního léta. Jo, tak to jsem ještě neznal. Bezdotykový talíř.
Prosím pěkně, to si takhle nasadíte na hlavu. Šup. A to masíčko musíme dát sem. Já jsem si to včas neuvědomil, to se omlouvám. To je jediný takový renons, bezpečnou vzdálenost. Já pich a to. Tak. Ano. Tak. Opatrně, aby nám to... Yeah. Tak a šup tam s tím. Ano, já zase pomůžu. Tak. Vidíte, už se dostáváte do té bruselský... Jo, bruselský, jo. Tak, takovýho tempíčka. Jo, tak. Tak, ano, mm-hmm. Ano. Tak. Jo. Tak, tuhle vám s dovolením, já si to rovnou uklidím. Tak. Tak já jdu vydávat, jo? No moment. Vydávat ještě maličko z takové... Detail. Šup, hopla. Jo. Vy jste se snad člověče zbláznil, ne? Takovýhle hnus. Tohle mi tady vůbec hostům nenabízíme kečup. Nabízíte, já jsem vám... Nabízíte, já jsem vám trošku předělal jídelníček. Trošku se vám to proškrtal, tam zůstalo akorát mlíčko do kávy a ten kečup, který jsem tam s dovolením připsal. Kečup. Víte co? Ano. Mě tak napadlo, pojďme, prohovoříme to u mě v kanceláři, jo? Úžasně, trošku dotykově, možná bez dotykově, ještě nevím, ale každopádně to bude obrovsky hygienický, jo? Dobře, já si jenom vemu posuvné měřítko a změřím si ještě ty dírky v tom síru ementálského typu. Síru. Jo, to víte, že jo. Ano? Tak pojďme, všechno to tam probereme, jo? Všimli jste si třeba, jak máte legrační banány vohnutý na druhou stranu? Na druhou stranu. Absolutně. Všechno probereme, pane, jo? Všechno to probereme. Ano. Vander Prt jeden, bruselskej. Okay.